Takže zde lidi, vítám vás tady u dalšího videjka a rovnou mě omluvte, je to videjko na nový tank, ale řekl bych, že ne mojí chybou, v tomto videu ještě neuvidíte gameplay toho tanku. A bohužel se opakuje stejná situace jako s objektem PC-90, kde Wargaming udělal nějaké změny na tom stroji, ale ty změny přijdou až s mikropečem, který bude ve hře zítra. Teďka mám ten tank ve stavu, kde bych vám sice mohl ukázat kusy gameplay, ale neřekl bych, že to bude úplně adekvátní a myslím si, že je lepší počkat si na zítra, kde vyjde ještě jedno video, kde bude samostatně gameplay. Tenhle ten tank bude opět v montovně, v době toho videa nemám žádný konkrétní uh, data a čísla toho, co, pro, co na něj bude potřeba Uh, za zdroje, ale typuju si, že to bude něco podobného, jako bylo na ty předchozí tanky, takže na KPZ naposledy. Um, a tohle to je primárně o tom, abych vám řekl, co si o tom tanku myslím a zdali má smysl do něj investovat. A tím asi načínám tu nejdůležitější otázku, uh, jakoby má to smysl, nebo vyplatí se to. Ten tank, stejně jako ty tanky předchozí, je samozřejmě šíleně předražený v porovnání s tím, co vám dá. Je to prostě další desítkový tank, který by řekl, že je nadprůměrný, ale prostě vegečko za něj chce jako by nesmysl. A vy platíte za tu unikátnost. Jestli se nepletu, tak těch tanků tam má být na EU serveru hromada. Myslím si, že tam má být 80 tisíc dohromady za 40 tisíc se skinem. Opravdu ty čísla šly jako dost nahoru. To znamená, že jako tak unikátní zase nebude. No, Uh, je trošku unikátní vzhledem, vidíte, že má malinko jiný vzhled než ty ostatní ruské, tanky, Mě se líbí obecně, je velmi nízký a celkově možná má jiný trošku profil a hraje se možná malinko jinak než ostatní ruský Heviny. Zdali vám to stačí nebo ne, to je na vás, já jsem tady, abych vám teďka ukázal nějaký silný a slabý stránky toho stroje a uh, abych vám ho malinko předvedl a zítra vám ukážu uh, s ním hru, abyste ho viděli i v praxi. Takže, co se změní? Tady máme statek, které jsou teďka, zítra přijde ten mikropéč. Změní se primárně mobilita toho tanku. Já se tady radši to vřu, abych vám nekecal. Takže, maximálka bude 35, ale bude 40, což je velmi příjemná změna. Uh, místo 15 bude couvání 17, tak též příjemná změna. A uh, engine power bude s, s, místo 750, 880. Takže to bude 16 koní na tunu. A, a ještě k tomu ten tank, tady má teda příliš vysoký kamo, to je kamo skoro metka který bude snížený, nevím na Takže změní se primární mobilita, což je ale docela dost důležitý, protože když jsem ten tank hrál, tak opravdu těch 35 mobilita je uh, zaměslavý. slabý. Teďka si to můžeme porovnat s AMX, což je tank, který teďka hrajou taktéž a má právě tu mobilitu skoro stejnou. A uh, s tím teda, že AMX má právě těch 16 koní na tom, takže líp akceleruje, ale trápí ho ta, trápí ho ta, uh, maximálka. Takže toto 452 tolik trápit nebude, pokud byste dali s turbem, budete mít 45 km maximálku, což si myslím, že je naprosto v pohodě. Stejně tak se vám zvedne i ten power to weight potom i s turbem, takže pohyblivost toho tanku bude v klidu. A co se týče AMX, tak máte momentálně úplně stejný reload na stejnou alfu, takže totožný DPM jako má AMX M454, což je solidní, teďka s tím tankem hraju a ten reload s trofejkem jde stáhnout někam na 10,6, 10,7, na 560 alfu bych řekl, že to je velmi příjemný, O něco horší, o něco horší přesnost. Ale máte velmi příjemnou disperzi za otáčení turety, což opravdu hodně, hodně pomůže. A díky tomu, když jsem ten tank hrál, já jsem teda hrál zhruba před měsícem, um, tak uh, ten tank se hraje příjemně. Co se týče toho, když někde stojíte a prostě potřebujete někoho předměřovat, um, tak určitě v tomto ohledu ta disperze za, pohy, za hybání věží je velmi příjemná, kterou AMX nemá. Takže uh, tahle ta statistika určitě hraje do kore 450 Zbytek statistik máte 7 stupňů deprese, ale jste nižší, takže ono to vyjde plus minus na stejno. O něco horší tady ty odpory terénu, ale to jsem málo jako jak pozná. Tady vidíte to kamo, který teďka bude horší, já nevím o kolik, ale bude horší. Máte víc HPček o 200, což potěší. A pak tady je armor. A ten armor je to heavy, takže samozřejmě pojďme se na něj podívat a pojďme si říct, jak to momentálně vypadá. V podstatě jde hodně o ty úhly, protože když se podíváte, tak tady ta věž je opravdu hodně nakloněná. Takže když dám teďka live model, tak jak jste pod tím tankem, tak ty úhly jsou takový, že eh, proti AP je to 350, a když tam dám, um, když tam dám prémiový APčko, to je zajímavý, já si pamatuju, že ten tank měl hite, ale asi jsem, asi se špatně pamatuju, jo, počkejte, to je AMXový, dobrý, nic, nevermind. Um, uh, tady tenhle ten tank by měl mít heaty, se omlouvám, jo, ano, má heat, má 325 A um, Takže proti APčku z toho AMXK, to má 350, 360, tady efektivku 400, Uh, proti heatu by to mělo třeba 500, nebo něco takového. A to znamená, že jakmile jste pod tím tankem, tak byste neměli mít problém, uh, jako by takhle. Vy byste měli mít velký problém probít a on by mít problém cik. Ovšem, samozřejmě, velmi se to začne měnit, jakmile jste na protože tady je jenom 130 mm efektivně a pokud jste nad tou 452, tak najednou ten pancíř přestane fungovat. To je přesně to, co se mi dělo, když se to hrál, jak byla jsem byl trošku z kopce nakloněný, uh, tak najednou procházelo všechno. Co je tak do že tam je 40 mm, takže všechny větší kalibry 122 a výš vás budou uvrmečovat do věže a plus ten tank má kopuly. Uh, která je, řekl bych, rozumně velká, není to až tak velký výspod, ale zároveň jde dobře trefovat, pokud jste právě takhle na tom na jedné rovině s tím znakem vidíte, že ta kopulka není úplně malá. A co se týče spodku, tak 2 na 210, takže efektivka proti AP 250, tudíž můžete, proti tomu, můžete nějak hrát proti nižším týrům, tady vidíte, že 270, když pro vás budou střílet základní monice, tak musí trefit ty hráči proti vám ten úplně spodní plát, což samozřejmě je problém, ale tohle to jako nemůžete se na to spolehnout. Plus taktéž tady je 135, to znamená jakákoliv munice s lepší penetrací uh, vás bude probíjet tady. Takže ten pancíř toho stroje není určitě nic extra a nemůžete se na to nějak zvlášť spolíhat. Musím říct, že příjemný je to, že máte oproti tomu Amexku pene. Takže máte 320 pen, heat, to znamená uh, třeba věž E100 můžete v pohodě probít. Vypadá to, že 320 pene heat je pro gaming taková uh, jako nový benchmark toho podle čeho chtějí balancovat. Uh, nerfli takhle pene R, má, stejnou má KPZ a řekl bych, že ještě nějaký další tank má 320 pen heat, nepamatuji si teďka který. Ale vypadá to jako taková nová hodnota, s čímž já jsem v pohodě. Protože 320 je tak akorát mezi tím, že to dokáže procházet, ale nemůžete tím pádat úplně všechno, no co se podívat. Když si vezmeme ten mix těch vlastností, tak máme v podstatě ruskou verzi AMX, která má navíc penetraci, má a ten ARM, řekl bych, že má o něco horší pancíř. Řekl bych, že obrol má o něco horší pancíř. Má potom buffu, který tady bohužel ještě není a proto vám budu ukazovat ten gameplay, má lepší mobilitu a má 2400 HP, což taktéž může potěšit, s kalaním tam uděláte nějakých 2700, což je fajn, oproti tomu Amexu, který udělá maximálně 2,5. A uh, má příjemnější chování děla při uh, tom, když někde stojíte. Uh, Shell Velocity má 1000 na AP, což je trošku škoda, protože ty goldový AP z Amixery, to je rychlejc, nic moc a těch tisíc je asi hratelný. Když se na to podíváme, tak bych řekl, že ty tanky jsou plus minus balancutý jeden vůči druhýmu, každý vyniká trošku v něčem jiným, podívám se jenom 240 245 na AP a tam už je to proti tomu a jedno, to je myslím, že skoro to samé číslo. A zdali tenhle ten stroj vám bude stát za ty hromady, za ty hromady zdrojů, který po vás VG, za to bude chtít, to je na vás. Pokud bych ho měl srovnat s KPZ, tak bych řekl, že KPZ je asi o něco lepší tank, hlavně kvůli tomu, že mu líp drží pancíř a má příjemnější dělo. Zase nemá tu alfu. Pokud jste alfa damage enjoyeři, tak tohle to vám může sedět trošku víc. Ale pozor, nemůžete se spolíhat na ten pancíř a to si myslím, že je docela dost důležitý. Uh vědět a uvědomit si, že prostě nekupujete si hevinu, která by měla nějaký, nějakou hromadu pancíře. A zároveň, když ten tank budete teďka potkávat, tak byste díky tady tomu trošku měli vědět, jak se s ním poradit. Jak jste nad ním, a tak sem. A vidíte, že i ten vrchní pát, tam je 120, jo, tak jež pod velkým úhlem, ale prostě, když jste proti němu, takhle nějak, trošku, tak jako celý tohle je papír. Jo? Celý tohle je prostě papír pro, tady teďka ne, teda, když tam dám základní AP, ale pro goldovou monice i devítek, možná i některých osmiček, je to papír. Je docela dost důležitý tady s tím tím počítat. Takže nevám o tom, tady tenhle ten tank původně měl být v kampani, nebo měl být, nevím, jestli měl být, ale mysleli jsme si všichni, že bude v kampani, není tam. Uh, asi, asi to nechám na vás, tady to vyhodnocení toho, zda je to dobře, špatně, um, já sám na to nemám úplně názor, přemýšlím vůbec jestli ten tank chce, zase je to pro mě content na stream, je to nová desítka, ale chtějí toho, chtějí toho hodně za ten tank, chtějí toho hodně a nejsem si zcela jistý, jestli jsem ochutnejím to se to dát, protože ten tank zase tak moc jako co nabídnout téma, jo? V podstatě primárně primární dobrá, dobrý lakrlo pro mě je pravděpodobně kombinace 560 alfy a dobrý generningu při hejbání, které to těch 18-18 nic moc, že bychom tam dali bonovej stavík. Um, tak se dostaneme na 13, 13, 6, což je dobrý. Tohle je gun handling Leoparda bez stabilizátoru, jestli se nepletu. Což je jako v pohodě. No, a, takže tak, tolik teda jenom info video, abyste věděli, co to je vůbec za tank a zda vás má zajímat. A zítra vydám ještě jedno, jakmile uh, budu mít update ten tank, tak uh, ho pravděpodobně zahrou na streamu a vydám vám ještě jedno video, kde si řekneme uh, a ukážeme teda ten tank v praxi. Tak jo, tolik asi hlavní info a budu se vás těšit teda, zítra u další videjka. Jo, a nebojte, bude i videjko na tu roadmapu VG, co vydali, nestíhám to teďka, ale bude ještě do konce týdne. Tak jo, zatím čus, mějte se.